Já jedu v autě, mám stažený okýnko. Já jedu v autě, mám stažený okýnko. Já jedu v autě, mám stažený okýnko. Jak se mám tvářit? To je dobrý, pojď. Já jedu v autě, mám stažený okýnko. Já jedu v autě a mám stažený okýnko. Já jedu v autě a mám stažený okýnko. Jo, já jedu v autě a mám stažený okýnko. V autě jedu, mám stažený okýnko.